To letectvo, tam to byla otázka trošičku jinačí. Tam snad se, pokud je mi teda poznámo, to nejsem přesně informován, tam snad jenom uniformy a tak dále, a letadlo a tyhle ty věci to hradila britská vláda. Znovu se v souvislosti s válečným úvěrem obracím na pana doktora Jiřího Novotného. To znamená, že se třeba z toho válečného úvěru platil i výsadek třeba Gabčíka s Kubišem, kteří zabili Heydricha? Zcela určitě, to se pokrývalo. Britové však, jak je ze získaných dokumentů patrné, nechtěli od nás zaplatit pouze válečný úvěr či odškodnit své občany postižené znárodněním. Žádali od nás ještě zhruba 4 miliony liber takzvaného mnichovského úvěru. Byly to peníze, které nám Anglie poskytla jako částečné odškodnění za katastrofální následky Mnichovské dohody. Dohody, kterou jsme museli přijmout i na nátlak Velké Británie. Vzhledem k tomu, že zápisy z dvoustranných jednání o návratu zlata stále ještě podléhají, jak mi bylo příslušnými činiteli řečeno, režimu utajení, vznikají legendy. Tvrdí se například, že si Britové vyčíslovali i počet jednotlivých uniforem našich vojáků, bot a dalších věcí, za které jsme pak museli zaplatit. Je to pravda, ptám se právníka a diplomata doktora Richarda Krále. No, oni nám to nevyčíslovali, nedali nám to na stůl, ale faktem je to, že z toho vojenského rozpočtu válečného prostě vytáhli všechny položky, které šly na tu naši jednotku. To znamená i ty uniformy a jídlo a všechno. To znamená i těch padlých vojáků, ale? Samozřejmě, to se nějak neoddělovalo. Tohle všechno se vyprávěli zmíněnému bývalému příslušníku první československé obrněné brigády plukovníku Václavu Strakovi. Bylo to v podobné situaci, jako když jsme se na dané téma bavili s generálem Gustavem Svobodou. To znamená, že i s panem plukovníkem Strakou jsme kvůli umocnění dávné atmosféry sledovali dokumentární film Jiřího Weise natočený při výcviku našich vojáků ve Velké Británii. A nebudeme se rvát jenom o svou zemi. Stali jsme se vojáky za osvobození Evropy. Útěkem za hranice a vojenským zařazením na západě dali jsme se k dispozici boji proti nacismu na všech místech, kde nás za ta léta bylo zapotřebí. Pokud je o nás vojáky, podle mého názoru dělá vláda britská, naše vystoupení, naše potřeby platit, protože v té době, kdy jsme byli v Anglii, jsme bojovali za Anglii. My jsme nemohli bojovat za protektorát. To byl cíl náš osvobodit Československo. Když jsme jeli do Francie, byli jsme nasazeni z rozhodnutí velení spojeneckého. Abych tak řekl frází trošku, my jsme nasazovali životy z rozkazu britských velitelů. Vrátíme se ale opět do roku 1982. Bylo rozhodnuto, že obsah předchozích jednání bude před veřejností utajen. Zlato nám pak bylo, byť ne v původním množství, konečně vydáno. Ovšem Spojeným státům americkým jsme museli předtím zaplatit 81 milionů dolarů. A zaplatili jsme pochopitelně i Velké Británii. V tomto případě šlo o 24 milionů liber šterlinků. Kromě zlatých cihel se do republiky vrátily, jak už víme, i vzácné zlaté mince. Například svatováclavské zlaté dukáty, zlaté guldeny, zlaté dolary, zlaté říšské marky. Příběh má však dohru. V roce 1999 jsem prvně požádal vedení České národní banky o to, zda bych se, coby reportér, nemohl podívat do uložišť zlatých rezerv. Byl jsem odmítnut. Pak ještě několikrát. Jenomže čím více mě představitelé České národní banky od mého úmyslu zrazovali, tím více mě zajímalo, co se s naším pokladem vlastně děje. A pak vybuchla pomyslná bomba. Promluvil totiž po ujištění, že neprozradím jeho identitu, můj dobrý známý, který dodnes působí ve vysokých bankovních kruzích. Té zprávě se v první chvíli nechtěl vůbec věřit. V letech 1997 a 1998 jsme naše měnové zlato prodali. Opět se to odehrálo nenápadně a ve vší tichosti. Zlatý poklad, o kterém snili naši dávní předkové, jsme vykšeftovali za dluhopisy. Někdejší vládní zmocněnec pro návrat československého zlata, doktor Richard Král, to vyjádřil velmi stručně. Vlastně úvěrujeme západní státy, které tyto dluhopisy vydaly. A pan doktor Král ještě pokračoval. Za situace, kdy tady doma potřebujeme kapitál a snažíme se dostat investice. To je absurdní prostě.
Já nevím, kdo to rozhodl, prostě já to považuji za strašnou chybu. Několikrát jsem pak žádal o vyjádření vedení České národní banky. Bezvýsledně. Pak mi napsal po několika urgencích tehdejší ředitel odboru České národní banky Radek Urban. Byl stručný. Při rozhodování o prodeji části svých zlatých rezerv dospěla bankovní rada České národní banky k závěru, že tehdejší objem zlata v devizových rezervách neodpovídal účelu držení devizových rezerv. Naše měnové zlato bylo tedy prodáno v letech 1997 a 1998. Celkem jsme prodali 55,78 tuny zlata. Opět dávám slovo bývalému diplomatu doktoru Richardu Královi. To zlato bylo něco jako státní symbol. Jako je vlajka, jako je hymna. Jenomže záhy poté, co jsme naše zlaté rezervy prodali, tedy drtivou většinu z nich, začala cena zlata dramaticky stoupat. Tehdy v letech 1997 a 1998 nám prodej našich zlatých rezerv vynesl přes 16 miliard korun. Tehdy se platilo $300 za trojskou unci. Trojská unce, to je 31,1 gramu. A jaká je situace dnes? Stejné množství zlata se už prodává za více než $1410 a cena neustále roste. Lze tedy konstatovat, že naše země přišla, tím, že s prodejem zlata nepočkala, o více než 27 miliard korun. Počátkem června 2010 přinesl list Financial Times článek, ve kterém se uvádí: Krize v Evropě v řadě zemí zvyšuje zájem o zlaté mince. Prodej zlatých mincí láme v současné době rekordy a podle analytiků se na tom v dohledné době těžko něco změní. Zájem o nákup zlata se obvykle zvyšuje v dobách politické a ekonomické nejistoty. Bylo už řečeno, že v roce 1982 nám Velká Británie a Spojené státy americké vrátily rovněž přes 10 tun ryzího zlata v mincích. Podle příslušných dokumentů měla ještě v roce 1992 naše země ve svých sejfech více než 16 tun právě v mincích. Na otázku, kolik mincí v sejfech máme nyní, my z České národní banky písemně odpověděli, že jde o 5,84 tuny. Počítejte nyní se mnou. V roce 1992 měla naše země celkem 102 tuny měnového zlata. Po rozdělení Československa dostala Slovenská republika zhruba 45 tun. Samozřejmě, že součástí vyrovnání musely být i mince, ale rozhodně to nemohlo být 10 tun z celkových 16. Co se tedy s mincemi nevyčíslitelné historické ceny stalo? Žádost, zda bych nemohl vidět bankovní sejfy se zlatými mincemi, mi představitelé České národní banky zamítli. Důvod? Něco takového prý není možné. V knize Kam zmizel zlatý průkaz republiky se o historických zlatých mincích píše: Sběratelské mince obsahují oproti zlatým slitkům menší množství kovu. Také jde lépe rozeznat jejich pravost nebo nepravost. Ovšem hodnota mincí, které jsou například součástí zlatého pokladu, jakými jsou například svatováclavské zlaté dukáty, je vlastně nevyčíslitelná. Podle posledních zpráv má nyní Česká republika zhruba 13 tun zlatých rezerv. Česká republika zaujímá až 63. místo ve světě. Jen pro porovnání zásoby zlata v jiných zemích. Slovensko 33 tun, Polsko 103 tuny, Rusko 726 tun, Švýcarsko 1040 tun, Čína 1054 tuny, Německo 3403 tuny, Spojené státy americké 8134 tuny. Všechny tyto země se snaží své zlaté zásoby neustále navyšovat. Citujme nyní článek z Finančních novin z 2. prosince 2010. Šanghaj. Čína dovezla od ledna do října 2009 209,72 tuny zlata, což je proti stejnému období loni 6násobně více, řekl to ředitel burzy zlata v Šanghaji Shen Xiangjun. Nejistota v domácí i globální ekonomice, stejně jako stále častější předpoklad růstu inflace, zlato jako nástroj zajištění hodně zatraktivnili, poznamenal Shen.
Potvrdil tak, že zájem o zlato se zvyšuje s tím, jak narůstají obavy, že nynější měnová politika centrálních bank do budoucna znehodnotí papírové peníze a zvýší inflaci. Tohle však už v naší zemi není zřejmě aktuální. Dramatická cesta československého zlatého pokladu se završila společně s 20. stoletím a zároveň i s rozpadem společného státu Čechů a Slováků. Zlatý poklad, na který se skládaly celé předchozí generace, tedy nenávratně zmizel. Málo koho to však už zajímá. Málo koho už také zajímá třeba i to, že dokonce ve jménu zlatého pokladu umírali naši vojáci na nejrůznějších bojištích světa. Zapomenutí hrdinové, za jejich hrdinství jsme museli po letech tvrdě zaplatit. Přesně v duchu rčení, že i válka není často nic jiného než obyčejný kšeft. Posloucháte pořad Dvojky Českého rozhlasu.